Ahoj, je tady Bunka z Čevý Berínek, zdravím vás z Indie. Ne už sice z Darjeelingu, ale dnešní video, který pro vás mám, je právě z Darjeelingu, odkud jsem se vrátila nedávno. A měla jsem to štěstí, že jsem tam bydla u takové nepálské rodinky, která si dělala vlastní černý čaj. A já jsem to všechno natočila, tak se pojďme podívat, jak to vypadá. Čajové lístky se tady sklízejí ručně, nejčastěji do bambusových košů. A sklízí se bac, což jsou ještě nerozvinutý pupeny na konci větvičky čajovníku a první 2 lístky a tomu se říká taky orange pekoe. Sklízené lístky se pak rozloží na bambusový tác a nechají se přes noc zavadnout. Lístky jednak ztratí zhruba 60 až 65% vlhkosti a zároveň změknou, takže jdou pak snáze tvarovat, v tomto případě rolovat. Rolováním se docílí toho, že vlastně tím, jak se tlačí na ty čajové lístky a oni se rozedřou ten bambusový tác, tak se naruší jejich buněčná struktura a tím vznikne prostor pro oxidaci těch čajových lístků a potom ještě ztratí další šťávu. Paní potom ten čaj takhle schne na hromádku, přikryje miskou a odnese ven. Tím, že jde o takhle malé množství čaje, tak ta miska je tam proto, aby místo oxidace nedošlo rovnou k sušení. A trvá to asi tak 2 hodiny. Aspoň teda v tomhle případě, protože každý má nějaký svůj recept, své tajemství. Třeba v továrně, kde jsem se byla podívat, tak tam ho nechávali oxidovat asi 45 minut. A nebylo to teda přikrytý miskou, byly to takový velikánský police a normálně v otevřeném prostoru. Během oxidace čajové lístky znědnou a získávají vůni a chuť. Čím déle oxidují, tím jsou tmavší a čaj z nich je pak výraznější. Třeba jemné čaje z Darjeelingu z jarní a letní sklizně jsou jen lehce oxidované a svou barvou více připomínají čaje zelené než černé. Naproti tomu třeba černý Ceylon či Assam se nechává oxidovat déle a proto jsou pak lístky skoro černé a chuť výraznější. Jinak, když vám oxidaci přirovná k něčemu blízkému, tak je to třeba jako když kousnete do jablka. Tam, kde ho nakousnete, necháte to chvilku na vzduchu, tak to jablko prostě změdne. Ježiši, ten voní. Tak, když má babička pocit, že čaj už dostatečně voní, tak je čas prostě oxidaci ukončit a přejít k sušení. Takže se čajové lístky rozprostřou na bambusový tác a nechají se sušit podle počasí. Když je venku hezky a není moc vlhko, tak se suší normálně venku na sluníčku nebo prostě na světle. A pak, když je vlhko nebo dokonce prší, tak ho suší normálně na voku na ohni vevnitř kuchyni. Když se suší venku, tak se suší tak 1 až 2. Takže takhle se dělá černý čaj konkrétně v této rodince. Jinak každý má svůj recept, svoje tajemství. Díky tomu čaj chutná vždycky taky úplně jinak, taky záleží, jak jste ho sklidili, kde jste ho sklidili. Je to prostě docela věda. No a já si pak můžu tady vychutnat takhle šálek čaje, když je venku takový trošičku mlhavole zavo, ale prostě je tady fakt pohodička.